Řízení momenty. My European... Co jsem s tebou hloupu neskončil? Já mám svět zájmu. Svět řídí. Gendán jsem z Montaří. Budeš zřízení. Já čím tak provokativně, ty vole. Vítejte u Momentů týdne, zdraví vás Dej a PJ a dneska začneme zlehka, takže já jsem si pro vás připravil novinku, začíná nový ročník Miss Kompost, no? Přešti to, co tam je. Hele, Eko Domov vyhlásil už 13. ročník soutěže o nejlepší kompostérku. Co to znamená? No prostě, že se můžou soutěže zúčastnit zahrádkáři a představují svůj kompost. Jo, to není ženská, to není ženská, to je kompost, jako jejich hromadu hnoje na zahrádce. No, představí prostě svůj nejlepší, jak bych to řekl, no? Tak se tam přihlásíme. Pod jakým pojmem se mám představit kompost? Jako, že nahážu humusy z popelnic od sousedů, pokud žiju v paneláku, nahážu 5 popelnic na sebe a tím představu svůj kompost? Přesně tak, to je ideální. No, tak to se asi stavím k našim, ty mají kynologickou stanici, tak tam toho kompostu bude spousta. Tam jo, no, ale jako docela mě to přijde vtipný, jakože zahrádkářky ukazují svůj kompost. Ukazují svý komposty? Hmm. A pokud jsi pravá zahrádkářka, tak si tam sám doplníš kompost. No, určitě tam bude nějaký něco zarostlýho, že jo, a takový věci. Myslím, že tady máme, když jsme u toho hobby, když je léto, takže tady máme žhavé housenky, zavíječe zimostrázového, decimují sousedi. Cože? Prosím, počkej, ještě jednou to přešti. Žhavé housenky zavíječe zimostrázového opět decimují sousedi. Kdo decimuje koho? Ty žhavý housenky. Ty jsou ty housenky. Jo, já myslel, že housenky decimují sousedy. No jasný, no to tam takhle. No takhle to tam je? Jo, ne, sousedi decimují housenky. Ne, housenky decimují sousedi. A co to je za druh? No vypadá to jak ekologický salát. Vypadá to jak co vylezlo z té soutěže toho humusu. No, to je... Takže pokud dáš dohromady obrovský kompost, tak ti z toho vyrostou tyhle housenky a ty decimují ty sousedy, ono to na sebe navazuje. No ale počkej, tady ty housenky vypadají docela k jídlu, chuti. Ježíš Maria, ne, nevypadají. Pokud byste viděli obrázek nebo video, tak nevypadají. Vypadá to. Mně se jak... docela líbily. Vypadá to jak zelený penis. Penis. Zelený vietnamský penis. A už jsme zase u těch penisků. To je špatný. Ty penisy se nás prostě budou držet. Vždycky i být z takového tématu uděláme nějakou čuňárničku. Maličko. Dál. Piráti jsou alkoholici a narkomani, tvrdí SPD. Jako strana pirátů. No. No a tak to bylo jasný, to bylo no, tak jasný už ve chvíli, kdy si je tam natáhli. Ten Bartoš, když je vede, víš. No a ono, když se podíváš, tak ten vypadá jako, že si ráno stane a místo čištění zubů si dá rovnou do žíly. Ale nalejme si čistého vína, jaký politik není alkoholik a narkoman. Přesně. Ne? Normální politici jsou feťáci a ty piráti se tím aspoň netají. Přesně tak, aspoň ukázali svůj pravý luk. A od toho jsou to taky piráti, jako. No, proto se nemenou třeba konvalinky nebo něco takového, že jo. Tak co tam máš, nějakou pecku? Klistýr, kterým darujete život. Nové transplantaci se však nedostává dárců. Počkej, takže jako přijdu do nemocnice, vysajou mě zbytky z včerejší večeře a tím jako budu někomu pomáhat? Já ti to přečtu. O prospěšnosti krevních transfúzí nikdo nepochybuje, to víme. No jasný, jo, krevní transfúze už od doktora Mráčka, konec vodníku včera víme, že krevní transfúze je prospěšná. Světovým klinikám se však v poslední době silně nedostává jiného materiálu organického původu, lidských exkrementů. Potřebují je k fekální mikrobiální transplantaci. Takže pro ty z vás, co mají problém se stolicí a chybí vám fekálie, tak se stavte na kliniku a oni vám transplantují fekály. Takže buka ke party. Asi jo? No to právě, že tam by se to dalo sehnat. Fuj. Ne, fekál party, ty jsou většinou vohovně, tak tam to seženeš, že jo? Přijdeš na recepci. Dobrý den, já jsem tady na tu fekální party. Ne, já jsem tady na uklity fekální party, já jsem tady z kliniky a potřeboval bych pár fekálních exkrementů k transplantaci. Jo, dobrý, tamhle v pytlích to máte. Kde se u vás můžu, prosím vás? Ale pozor, tohle je taková zpráva. Dárce vhodného vzorku si může ročně přijít přibližně na 14 000 dolarů, respektive 286 000 českých korun. Doslova za hovno. Já jdu do Ameriky darovat hovínko. Asi jo, vzhledem k tomu, co u nás práci jíme, to jsou většinou ty chemické omáčky, tak já mám vzorku habaděj. Takže toto je velmi výživná novinka, pokud právě obědváte. Jo, dobrou chuť, pokud právě obědváte, kdyby vám chybí fekálie, není problém. No ale je to dobrý biznis, mám hovno na práci. Za prvý a proto popeláři budou mít vždycky práci. No to jest. Fekál, vyvážení fekálí. Kdo to jako malý dělat nechtěl? No, holky chtěli by princezny a my jsme chtěli být fekálníci. Ale vem si teda ty, tím pádem ty, co jezdí s hovnocucem, tak ty si v Americe teda přijdou na slušnej balík. Jo, to vyvezeš akorát jinam na kliniku. Moje přijedeš tut. Pojď, hoď to sem, dávej. Dej si. Paninko, kam vám to máme složit? Vývoz takovej musí být opravdu kvalitní pro čichové buňky. Ach.
Penny Market mě šikanoval, tvrdí manažer a podává žalobu. A jak ho šikanoval? Já nevím. Nechával ho 13 hodin na kase? Asi mu třeba nechtěli dát slevu na papriky, nebo... Nefungovaly kupóny. Víš, já tady mám... Ne, on si totiž určitě ulival ty korunky, víš co? Jak dostáváš ty plišáky a ty smajlíky. Oni mu je nechtěli dát. Na konci měsíce, tak já odcházím. Celá sbírka plišáčků, že si budeme povídat, no ten Penny. Penny Market? Penny Market je prostě Penny Market, vždy čerstvé. Tak. Penisy. Ono právě proto, víš co? Abyste pochopili, některý vtipy musíte si kouknout všechny díly, ono to má návaznost. Má, no, trošku. A ono, třeba já nevím, když jde policaj do výsluhy, nebo do důchodu, na rentu, tak má třeba peníze nějaký, tak třeba Penny Marketář, nebo pokladník má, já nevím, okurky, nebo brambory, třeba každý měsíc, že mu složí doma kilo, paletu, kilo brambor, tak tady to máte vždycky 10. kam to máme hodit? No, tady máte ty plišáky, co jste si objednal. To má to dárky na Vánoce. No to ne, to dostane nějaký, já nevím, pomelo. Pomelo? Dáme si pomelo, a to je docela dobrý, exotický ovoce. Máme tady aktuální téma za už asi 100, 200, 300 let. Padl americký kardinál obviněný ze zneužívání. Kajte se, nařídil mu papež. No ale jako pan papež by neměl nikoho kát. Hele, témata na zneužívání malých dětí farářema, knězema a otcema, tohle to je prostě věčný téma. Když se nad tím zamyslíte, tak teď mě neberte nějak do slova, ale asi to bude dobrý, protože oni do toho stejně jdou. Je to nelegální, ošahávání a prznění malých holčiček, ale musí to být tak dobrý, že to stejně risknou. No, chápeš? Se s tím setkávám každý den. Jo, no to je pravda, z práce. Z práce, musíš to objasnit, víš? Musím to objasnit, no, aby to nedošlo nějaká mailka. Na jednu stranu ta pedofilie prostě musí být zajímavá a zábavná. Když to riziko chceš podstoupit... Tak ale tu nápast už nikdy neslepíš. No, tu holčičku už nikdy neslepíš. No to už slepíš, možná pak ze zdí, jo. Hele, a abychom se vrátili k té zprávě sexuálního zneužívání dětí a mladých mužů. Papež obdržel McCarrickův rezignační dopis až večer. Víš, všichni ty papeži vypadá jak pedouš. No, jo, ale jo. A to dělá ten úbor, že to je s tím spojený už. Nevím. Asi jo, no. Sestra v akci nikoho nevzruší, ale nahej chlapec, to no musí pro ty papeže. Myslím, že Whoopi Goldberg nikoho nevzruší. Whoopi Goldberg nikoho nevzruší. Tak maximálně tím svým spílem. Takže jako fandíme papežům, ale tohle se nedělá. Běžte si do Bambini di Praga. A nebo si najděte nějaký volný baby box. Ale pozor, nejde otvírat zvenku. Britské tajné služby nasazují proti gangům děti. Dokážou toho zjistit víc. Tak to už je. Tak vzhledem k tomu, že víme z filmu, jak funguje Scotland Yard, že to jsou ty nejnemožnější policajti v Británii, ta policie je fakt v hrozně dezolátním stavu. Tam MI6 je špatná. Proto máte nejhorší hooligans na světě Británii, protože ty policajti jsou naprosto neschopní. To nemyslím nějak špatně, ale ten systém tam je dost blbě nastavený. Pro ty z vás, co se o to zajímáte, víte, o čem mluvím. Přitom to je nejprofízlovanější země. Tam svým způsobem jakoby tam na každého snad třetího kriminálníka je policajt, no. Což nikde jinde neseženeš, ale oni jsou opravdu neschopní. Ne, neschopní, oni jsou nemohoucí, oni nic nemůžou. Tak. Zatímco v Americe ti někdo ukradne auto, tak policajti jdou a totálně ho rozstřílej od gumy až po řidiče, tak to si Britové dovolit nemůžou, protože no, oni mají v zákoně udělaný, že oni musí spravovat všechno. Na svý náklady, když rozbiješ auto, i být při honičce, tak si to prostě spravuje. No jasně. Tak to je, jo, nebo ti to strhnou. Prostě takhle to je špatně nastavené. V Americe můžeš projet obchodňákem. No jasně, no. Jako. Proto v Americe můžou točit mizery. Dokáž si představit, jak by vypadaly mizery v Británii. Prosím tě, jeď, ale pomalu. Víc než pane, ne. Proto tento Gear nevypadá jako Cobra 11. No to je pravda, no. No a vůbec Simír a Gerhan, to je Erdogan, Atalaj, to je... to je borec, prostě. To už vidíš, ty Němci už jsou islamizovaný z něj. No. Tak on to je ten, že jo, on to je... Turek. Je to Turek. Nejoblíbenější Němec je Turek. Krása. Když už jsme u toho Turecka, tak tady mám jednu novinečku. Dávej. Petice chce překreslit turecký region Batman. Má vypadat jako superhrdina. Co to zase má být? Turecká provincie Batman má sice stejné jméno jako slavný komiksový hrdina, jako fakt Batman, ale jinak s ním nemá nic společného. To by se podle signatářů petice na webu change.org mělo změnit. Dokáž si představit, jak by vypadal Batman v podání Turku? Víš, jak vypadá superhrdina Batman? No, teď si představ, že vypadal turecky, že by místo netopíru házel třeba turbanem nebo něco takového. By tam měl ten půl měsíc. Pro ty z vás, který nevíte, kde je Batman, je to hnedka vedle Diyarbakiru, Mardinu, Sirnaku, Sirtu a Beatlesu a Musu. A bingo, ještě se tam Bingo! Dokážu si představit, že by tam Batman jakoby v tureckém podání naběchal. No a lach akbar mu ho mečívat. No ten by byl vynikající z těch červených barvách, černou by zahodil. Půl měsíc na hrudi a jedem. Kraňoval by Turky, aby zaháněl by je domešit na modli. A zas by to ale mělo logicky ústit, zatímco normální Batmanu mu zabili otce, klasicky, tak tady by se otec odpálil a on by to viděl jako smrt mučedníka. To je, právě, to je dobrý příběh, ono by se to dalo. Zlatá žíla. No? Jste ne, napiš nám. Napiš nám to tam tureckýho Batmana, zapíchneme meč do srdce bezvěrcům.
Ale Stan nebyl, ne? Stanley? Stanley je u všeho. Jo, je pravda. Stanley je u všeho, neznáme někoho jinýho. Je to otec těhle těch. Tak. I'm Batman. Zaměstnance výletní lodi napadl na Špicbergách lední medvěd. Zastřelili ho. Koho zastřelili? Toho zaměstnance nebo ledního medvěda? Se nestydí ten zaměstnanec napadat lední medvědy? Jo, viď? To je hrozný. Dobře udělali. Němec, na kterého lední medvěd na norském souostroji zautočil, byl součástí takzvané medvědí hlídky. Co? To je jako rychlá rota, medvědí hlídka. Chip a Dale? Ne, to je zase jiná rychlá rota. To je rychlá rota. To je rychlá rota vlastně, no ale jako... Ale medvědí hlídka není Chip a Dale, tam by mohl být, když to tak poslouchám, Pat a Mat. Norská medvědí hlídka, to je zajímavé. Šelma ale doplatila na střet s medvědí hlídkou životem. Počkej, jak to tam je napsané. Počkej, kdo? Šelma ale doplatila na střet s medvědí hlídkou životem. Tak mají chránit, ne? Přece. No. A tak jako kde to jsme? To už zrovna... Aha, já už to jako když, to je jako když se dostanete ke Greenpeace a první věc, co uděláte, že si uvalíte utrhlou trávu. Obchod s kožeši, no. Greenpeace. Ještě by ho mohli dát sem, že bys mu tady vycpali u Berouska. Jo, že by si ještě k tygříkům dal no? Ledního medvídka. No, takový, jsou roztomilý. Takový bonus, no, za 200 tisíc. Teď tady mám zprávu přímo pro tebe. Mm-hmm. Posedlost sexem je duševní porucha, uvádí nově světový seznam nemocí. Tak a teď se přiznejte, kdo z vás není duševně nemocný? To už mám víc nemocí, ale jako duševní. Jako broučky? Duševní. Jo, takhle. Žádný kapely a žádný cajflose a ty... A tady pro tebe existuje speciální pojem. Hypersexualita. Počkej, to jako seš hyper jako králík nebo to? No, no, za dvě vteřiny až trt. Tak to není můj styl, ale... Ne, hypersexualita znamená, hele, jako máš ženská je nymfomanka, chlap je satyr, tak hypersexualita je, že prostě musíš. Myslíš na to. Furt, ale tak to furt je každý a stále. Chlap. Říká se, že chlap na to myslí kolikrát? 17x, 18x denně? No. Já na to myslím i teď? No já bohužel tak. Jak se o tom člověk baví? Tak je to špatný. A já si nemyslím, že by na tom bylo něco špatného. Tady komentář. Je to hrozné, nemyslíte vůbec na nic jiného než na sex. A i když máte několik styků za den, neuspokojí vás to. Chcete víc a víc a nepomáhá to. Ale už je to lepší, pomáhá mi psychoterapie. Ne, já můžu z vlastní zkušenosti říct, že když jsme se na to vrhli třeba 6x až 10x za den, tak můj penis vypadal jak nálet na Bagdád. Ať je to vlhký nebo ne, tak to prostě ta předkoška se ošoupe. Já si myslím, že tvůj penis vypadal jako když necháš 14 dní v mražáku banán nebo v lednici, tak už jako ten černý schlíplý. No prostě to už pak jako nejde. Už sám vylejzá z toho obalu. 10x za den a myslím, že i ta dotyčná i ženy potvrdí, že už ty třecí místa se prostě... Třecí plocha. Ta třecí plocha se prostě trošku odře a už to pak nejde. To jako střídal, když to měl furt, tak to musel střídat nějaký partnerky, ne? Nebo extra vazelín. Musíš mít nymfomanku. Satyr si musí najít nymfomanku a pak jim to funguje. Akorát v práci, ono ti to ovlivní asi docela dost. Tak honíš pod stolem. No ale honíš, to je něco jiného. Hele, když máš, ať máš jakoukoliv bábu, tak furt jsou na světě lidi, kteří prostě masturbovat budou. Znám taky pár takových, prostě můžeš mít top modelku. A budeš honit. Stejně budeš. Budeš honit, no. Na jednu stranu není na tom nic špatného. Pro lidi, kteří... Je to očista. Je, ano. Je to tělesná očista. A ne, pro lidi... Chuť přejde, že jo? Pro nás je to tělesná očista a pro geeky nebo hráče takový ty brejlatý a downy je to jediný způsob, jak dosáhnout nějakého pohlavního styku. Co se? Teď ještě bychom tam mohli dát tu smutnou trumpetku. No, tu tam dáme. Pozůstalí si chtějí odsypat z urny trochu popela. Zákonům to neodporuje. Proč? Já ti to přečtu. Stále více lidí si chce uchovat i hmatatelnou vzpomínku na zesnulé blízké. Jo, ale co to je? Jako něco se spálí a něco se nechá. Já nevím asi, že by si na, proč si nenecháš prst? Teď přece já bych si nechal hlavu. Penis? Napoleonův penis? Svý bejvalky. Že by si měl pěkně nad televizí, by se skloukal. Takže ty by si nechal s otevřenou pusou. To by bylo jak dvojtečka, pomlčka O. I skelet jsem myslel jenom. Jo, kostru. Jenom kostru. Kdyby jsi zahrál na Hamleta doma. No, jasný. Já si myslím, Julie, že by si používal na jiný účely. No, šipky a ter. Jo, takhle. Ale víš co, pozůstali si chtějí odsypat z urny, takže tam už bude popel. To není. Všichni kradou. Ale, všichni no ale proč? Odsypa. Proč bys si, a kam si ho chceš dát? Vždyť stejně ten popel máš v urně. Tak bude třeba nějaký přívěšek, jako nějaký diagram takový. No tam... jako je v principu perizoid, typický časů, že bys tam měl. A právě bys tam měl písek babičky. No a bude se furt pohybu, no jo, babička. No jo, jenže zase, já nevím, kdybys tam měl nějakou babičku a nechceš, aby ti foukla zase potom pátky domů. To ne, no. Ti půjde nějaký vítr, se zvedne a babičku máš opět nataženou v baráku. Nebo tchýni. Bude na čerstvém duchu, ber to pozitivně. To je pravda, zase s ní můžeš zahnojit záhonky a můžeš s ní potom na tu soutěž toho kompostu. Ty jo, takže multifunkční babička. No, když my jsme byli na hasičském táboře před X lety a měli jsme sehnat co nejvíc přírodních barev, měli jsme tam krev z nosu instruktora. Tak domů ji nakouřil. Nebudem to řešit, nechceme se na vyníka. Nebudem to řešit.
Tady máme něco z Ghany dokonce. Ghanští poslanci slzeli smíchy, pobavili je geniální názvy místních vesnic. Takže tady máme třeba název vesnice, vagína je moudrá, či penis je blázen. Takový vesnice se jako mají... přímo takhle v češtině, penis takhle, je blázen? Jo, a vagína je moudrá. Proč zrovna takhle? To budou asi společný vesnice, víš co, to bude hnedka vedle sebe. Počkej, já chudák penis. Já. Penis bude navštěvovat blázen? Mě, mě už to sere, já už nechci bydlet, penis je blázen, já se jdu přestěhovat do vagína je moudrá. A teď si představ, že by to bylo příjmení někoho. Penis je blázen, jmenuji se Pavel, penis je blázen a beru si Anetu, vagína je moudrá. My European... Já jsem s tebou hlupu neskončil. Já mám střed zájmu. Svět řídí. Gendán jsem z montaří. Budeš zvířeně otáhnout. Nečím tak provokativně, ty vole. Vrhneme se na další nějakou top desítku. Dneska jsme si pro vás připravili hodně zajímavý téma, teda aspoň pro nás. Top 10 bizárních sexuálních úchylek, aneb co je v úzovkách normální. I pro ty z vás, který jakoby se tomu věnujete, nebo jako nemyslím jako... činí to. Ano, který jste uchyláci, co jsme všichni. Každý má svým způsobem nějakou uchylku, ale tohle to je pecka. Takže, na 10. místě se umístila spektrorfilie. Popíšu to. Jako malí se duchu a démonu možná báli, teď už jsou velcí a tyhle bytosti je sexuálně vzrušují. Představím bohatě stačí, jak jinak takové choutky taky zrealizovat. Častým motivem jejich fantazie je znásilnění duchem. No, to by tak se... jestli si všichni pamatují film Scary Movie, tak tam se to odehrálo. A nebo duch s Patrickem Švejzou. S Patrickem Švejzou, no. Tak tam ty... A s Demi Moorovou. S Demi a její Moorou. Tam se to odehrálo, tam jim přece neto nefouklo. Ne, ale volizovali tam ty ruce těma nad tím bahnem, že jo? To bylo to... Jo. Ale u toho jsem vždycky brečel. No jo, vidíš, a někdo je u toho, kdo se u toho potáhá. Potáhá se, kačerka. No jo, ale... Jak si můžete nechat znásilněným duchem? Jako to, já si dokážu představit, že leží holka v posteli a ty tam přijdeš s tou záclonou přes sebe. Prostě nadle. Jsem tady, miláčku. Ještě takový ty díry. Takže ve výsledku vypadáš jako člen Ku Klux Klanu. No a musíš mít díru i dole. No to musí mít ona. Ona nebude mít to prostěradlo, ty musíš mít kukátko. Že nemusíš. Na svůj. To vezmeš přes prostěradlo. Na svůj pí. Ježiši Kriste. Zadrhovačka. Zna, hele, pokud násilní duchem, tak komplet se vším všudy. Ale duch ho má mít. Nevím, jak ho má mít duch a tato představa mi docela děsí. Ne, já si to nechci ani představovat. Ale teď ani ten duch nemá nějaký tvar, nic, jak si prostě u toho může někdo zrušit, jo? No, jak to, že duch nemá tvar, pokud se bavíme o duchu jako opravdu o spektru, jako... Nějaká entita, jo? No, ale je to přece vzhledu, když přece tyhle generálové a tyhle duchové, co straší, tak vypadají tak, jak umřeli. No, to zas vidím v Simpsonových, vole, jak se tam vždycky... Speciální čarodějnický díl, lety, no. Teď si představ, že by nějakou bábu prznil ten duch z Pirátů z Karibiku pětek. Ježiši Maria. Že by neměl skoro vlastně vůbec nic, že by byl opálený. Javier Bardem, že by tam prznil. Ten byl docela děsivý. Pojďme dál. Na dalším místě se umístila dendrofilie. Popíšu opět. Objímat stromy a čerpat z nich energii, prosím, ale dělat si z nich a z keřů sexuální objekty, to už je možná trošku přes čáru. I když proti gustu. Víš co, já úplně vidím takový ten vizuál, ty jdeš vyvenčit psa, teď ukřoví a nejenom víš, jak se to v tom křoví hýbe a slyšíš. Teď ti tam pes ochcává stromy a teď tam frajer tam pingluje strom. O, ty borůvky a jahody. Nedej bože, že by to byla nějaká chráněná borovice, nebo nějaká, nějaká lípa. Čum na ten duch. Ten je můj dneska večer. Teď si vím, že jdeš s nějakou partou a ty krávo, to je duch. To je břízka. Ale já se jenom tamhle odskočím, jo. Já se jim odskočím, jdeš na Punk. Malou, no dá se to tak říct, na malou břízku jdu. Na 8. místě se umístila pseudonekrofilie. Tohle už je naprostá lahůdka. Osoby s touhle uchylkou vyžadují po partnerovi, aby předstíral smrt. V ideálním případě ho přesvědčí, aby se tak nejen choval, ale aby se tak i namaskoval. A pak, že je špatně ležet jako mrtvola. No tak jako můžu pro říct... Pro některé ženy výhra. Já můžu říct, že už jsem v životě pseudonekrofilii možná i zažil párkrát. Já taky. Pár prken jsem přežil. Tak, občas jako mrtvolu, no tak ono si to uděláš po svým, že jo. Ono ve výsledku, pokud jsi dominantní, tak ti to nevadí. Na i o Halloweenu jsem někoho takhle. To já nevím. Halloween neslavím, oslavím je dušičky. Říznul. Víš, že jsem měl tu masku mrtvýho a jo, ona ležela jak prkno, takže jsem zažil. Takže jsi to zažil a vlastně tobě se to líbilo a jí to bylo úplně jedno. Mně se to moc nelíbilo, protože jsem měl všude ty barvy na ksichtě a tejkalo to ze mě. A ona měla ty barvy kde? No. Měla... Nad tím se musíš zamyslet. Měla šmínky někde jinde tentokrát.
Ale vypadala svěže. No, jako mrtvola vypadá vždycky. No, ty jde o to, jak stará je ta mrtvola, že jo? No, když to spojíš s nekrofílií, jako s čistou nekrofílií, tak ono 3 měsíce stará, už tak už můžeš kamkoliv prakticky. Fuj, všude už to je měkký. Tam už si píchneš všude. Ono možná, než se dostaneš k libovýmu, už se 3x uděláš. Na 7. místě se umístila hirstutofílie. Popis. Chlupy. Zarostlé podpaží, nohy, klín a vzrušení na světě. Víc netřeba dodávat, že? Francouzsky se neholí v podpaží, to je hrozně známý. No, já si myslím, že to je jenom pověra, jak ne, se to říká, ale... U holek mít chlupatý nohy? Tak nohy mě nevadí. Chlupatý, jo? Takhle, jak máme my. No tak co? Tak jako, a ty co děláš s nohama? Zvedám je, vole. Nohy jsou stejně jenom předá. No vidíš to, tak se můžeš zamotat. Zvedám je. Si můžeš namotat někam za ty chlupy, teď je to úplně jedno. No, ale kdekoliv jinde. Za ucho si je namotat. Svý nebo její? Svý, její. Musíš to, je musíš jedno, to brát tak, že... To je hnus tohle. Je to hnus, ale tak nohy mě nevadí, jo? Když má holka chlupatý nohy, ruce v pohodě, ale podpaží to pak stejká, to je pak hnus a tam dole, tam se pak dějou nějaký broučci, tak nevíš, jestli tam nemá pavoučí hnízdo nebo něco takového. A tak jako možná někdy, když si zahrajete doma na středověk, tak to nechat narůst na ten týden a v sobotu si udít pod ránou. Nevím, jestli se tam dostala ta douchylka, ale já znám pyropubismus. To je, že ženská se musí nechat zarůst a těsně předtím, než ty přijdeš k tomu stavu vyvrcholení, tak vlastně i to pubickou chlupeň zapálíš a svým mocným výstřikem to uhasíš. To existuje. Tak to bych asi musel pochcet, jo. Protože jinak bych to nemohl. Nesmíš samozřejmě masturbovat tu dobu, co ona se zarůstá, že jo, aby to mělo prout, aby no, to bylo aspoň nějaký. Za týden neuhasím takový keš. Ale ono, když si už někdy pálil chlupy i třeba jo. Na ruce, víš, jo. Jak to rychle splane. Já si myslím, než tu chvíli něco uděláš jako hasič, tak už je po požáru. To už je dávno uhašený. Samo se znítilo, samo se uhasilo. Samo se uhasilo, nemusíš to řešit. A tak ty už přijdeš akorát spláchneš vlastně tu. Bych se neudělal z toho smradu. No, že to nesmíš čuchat. No, to spálený jako nebudeš, budeš mi zadržený dech, to dostanu infarkt. A tak ženský si taky občas stěžou, že to sperma špatně chutná, nebo že to bude. Ale nechutná, to je vynikající. Z vlastní zkušeností tady mluví Dave. Jak jsme se dostali k vlastní zkušenosti? Jdem dál, nebudu se v tom pitovat. Na 5. místě se umístila somnofílie. Tihle lidi milují sebeukájení nad spícími lidmi i nad cizími. Kládání se do hotelových pokojů a kempů prostřed léta. Ty jsou pro ně hotovým rájem. Vzpomeň si na to, až s kámoškou zase vyrazíte pod stan. Se udělám já, ne, někdo jiný. Když mě nebude chtít. Nad spícími lidmi. A přemýšlím, jestli se mi to někdy stalo. Já doufám, že ne. Ale tak určitě. To zažívají právě ty faráři. Ale víš co tohle? Určitě se mě stalo, když slečna spala a měl choutky, jo. Ale to je něco jiného. Když ho tam foukneš a ona spíral. Jo, jako když ho tam foukneš a ona spíral. No, tak to ti nestalo nikdy? Jako, že mě ho tam někdo fouká, já jsem spal dál? Ne, nestalo. Ty ho tam foukneš jí a ona spí. Ne. Ne? Fakt se ne. Vždycky já se probudila? Já jsem to nikdy neudělal, ne, že by se probudil, já jsem to nikdy ani neskoušel. Já jsem to zkoušel častokrát. Pro mě je prostě... Je to zajímavý docela. Pro mě je prostě... Víš takový to, že ji nechceš zbudit a hraješ si s tím jejím tělem a ona jenom se cuká a pak je tam... Pro mě je prostě closed, uzavřeno, ve chvíli, kdy se jde spát, je otevírací doba a zavírací doba, jakmile se dostaneme do zavírací doby, je prostě zavřeno. No jo, ale... A jednou, jako párkrát jsem to zkoušel jako takhle, že člověk má choutky nebo něco takového, ale dostalo se mě tak rázný odpovědi, že jsem pak ležel jak malej kluk a to ne? Pomalu jsem se klepal. Mně se to asi dvakrát byla mise úspěšná. Mission Impossible? Mission Impossible se stalo Mission Uncomplete. Fakt? No jo. A je to zajímavé. Ale je to o člověku. Je to o té otvírací době, jestli ti to povolí. No, za prvý, ale když pak, jako asi to ta ženská musí cítit, protože sama jako ze spánku, jestli zvlhne, jestli se jí pak zrovna to zmotní nějak do těch snů, že se jí někdo dotýká, víš, že pak, a tak to je řešení. No kdyby náhodou, nebylo vlhko, dáš jí vody do, už vidím, jak běžíš do kuchyně, prsty do uvaří vody, dáš to do kýbla, teď mám koutky, a přeseš kýbl, se zbudím, a to tam nastražíš, honec. Co tady děláš, ty magore? Nic, já si otvírám stezku. Dobře. Na 4. místě se umístil kandaulismus. Chraň Bůh, aby tímhle trpěl tvůj drahoušek. Dost by ho totiž zrušovalo, kdyby tě mohl ukazovat nahou na veřejnosti a u toho by se ukájel. Hledá byste si padli do noty a našli se v tom oba. Takže ji postavím do parku. A potaháš. A potahám. Na jedné straně. A ona na druhé. Když bude mít ten stejný. No, když bude mít ten stejný. Jako počkat, jako ukazovat nahou. Jo, nahou na veřejnosti. No. To jí musíš ukázat nahou. Že prostě strhneš v nákupním centru šaty a... A nestačilo by jenom fotka? To nevím. Není to takový druh jako...
duševní masturbace aspoň. Jako že bys chodil s fotkou a hoši, podívejte se, ta je, viď? A když se na ní díváš, tak... Já, ale tohle je zvláštní úchylka, jako nevím, jak ji praktikujou jako dotyčný. Na tohle člověk musí mít i trochu jakoby sebevědomí, jako takhle ukazovat nahou přítelkyni a ještě u toho tahat, pelikána hudrovat. Hlavně kde to chceš provádět? No tak ve Futuru v Hradci třeba, to máš spoustu lidí. Jako zažil jsem třeba i nějaký divný lidi, který jako masturboval jako na koupalištích, že jsme si nebo všimli. Na Jam Rocku a na Rock for People a takhle. Zažil jsem i jako na Hip Hop Campu, že tam suverénně borec mezi tancujícíma přelí svoji přítelkyni skoro mrtvou. Skoro mrtvou? Ta se nehýbala. A tak to už je taky trochu nekrofíly. No on se taky nejíbal, no ale tak tady. Takže to bylo jenom, že nastrčí jazyk a a doufá, že z toho něco bude. Asi měl chuť na slanečka. Na třetím místě se umístil, a teď to nepřeložím, korsvarismus, ale ono to bude košvarismus, si myslím. Jaká to je kocz dvojtv arismus. Polská úchylka. Poláci jsou nejlepší. Tahle úchylka si už vyžádala nejednu oběť. Uznej, navozovat si vzrušení tím, že se člověk škrtí, to není úplně vrchol bezpečí. To znám, takhle skončil David Carradine. Jo no. Kane's Kill Bill. Kill Bill. Se nám takhle, ale to je ta sebe metoda, že jo? Tady to je. Tady je, že se člověk škrtí. No tak to je to samý vlastně. Pousta holek má rádo, když jí u toho trošku přiškrtíš. Jo, ale zlehka. Že chlapi právě pak ztrácejí tu kontrolu nad sebou v tom zrušení, pak mají právě potlačení. V té ráži. No a hlavně, když mají nějakou takovou náchylnost ty úchylce, tak může dojít na štěstí. No to je pravda, no ono to občas neovlivníš a nevíš. Znám spoustu historek, kde ty holky fakt mají rádi třeba tvrdší působ sexu a tím to nevadí, když je fakt přiškrtíš pomalu domdlop. No když to umíš domdlop, tak to ještě jde, no. No ale do takových těch krajností, kdy je v takový ty mystický sféře. Já znám pár chlapů, který to taky takhle praktikujou a dotyčným se to moc nelíbilo a právě... Já bych se toho bál docela. No, jako to... na jednu stranu je to satisfakce, prostě tu holku chceš už, jak kdyby si ještě mohl proplesknout toho, tak je to satisfakce za všechny chlapy. Jako proplesknout, jak maximálně. Ale stejně, je to hodně rizikový. Je tohle riziková uchylka, no. Na dalším místě se umístilo tušerství. Tuše. MHDčko, narvané k prasknutí a u tebe se neustále otírá upocený chlápek. Možná je na čase vyvolat paniku. Může jít o tušerství. Může jít penis v zádech. Tenhle človíček si rád nenápadně sáhne na cokoliv, počínaje ňadrem, konče zadečkem. Tak to a čeká. No to už jsem zažil. Hele, no to by se nikdo nikdy neotřel? Jo, otřel. A dost divně. A když nad tím takhle přemýšlím, tak taky. V MHDčku jsem jezdil dost často. A v tramvajích to je vůbec, když je přeplněno. No a v těchto z těch vedrech, v 630 stupních, když tramvaj, jestliže jak ti upocenej řidič kamionu funí do ouška. Ale je to nechutný, tohle. No tohle je, no. Tady ty tělesný poty ale a u těch chlapů mě to přijde opravdu zvrácenost. Vem si, že tam je nějaká pěkná holka. Jo, a teď prostě on čeká, až tramvaj zabrzdí, aby si jí mohl dotknout penisem na zádech. To ani nemusí čekat na tramvaj, nezastaví. Ne, jako přibrzďuje, víš, že to je taková ideální příležitost pro ty úchylky. Si šáhnu. Hele, a co si budem nalhávat, ty jsi nikdy nešáh. Nikdy v životě jsi takhle nešáh, když třeba procházel okolo holky. No. Já teda jo, já se přiznám, já jsem to dělal. Jako, ne takhle, jako že by to bylo tušerství, ale máš tu šanci si jenom šáhnu, nebyla ani to nějaká uchylka, ale řekneš si, je fakt ten zadek tak pevný, jak se představuje v těch gatích nebo v té sukni, tak prostě se namáčkneš. Jako jo, namáčkneš, ale že bych jako štípl. Ne, to ne, to ne, jenom pohladíš, no poplácáš, asi, řekneš prr, děvče, prr, jenom obědeš ty kontury. Jo, asi jo, tohle jsem asi párkrát určitě zažil, ale nevím, že bych to nějak třeba někdo to vyhledává, že z tyhle těch pánů úchylných, ale pro ty holky to taky třeba může být takový troška lehká sympatie. A teď si představ, že seš tušer a ještě seš dendrofil. Pane jo. Že bys čekal, až se zpomalí autobus nebo trávě, se namáčk na květináš nebo na bonsai, co máš na sobě. Koordinaci u doktora. Ježiši, to je fialka. Na předposledním místě máme Sally Románie. Zatímco se snažíme se pěkně na akcičku připravit, náš milovaný protějšek s touhle uchylkou by nás nejradši zamazal od hlavy až k patě vším, co mu přijde pod ruku, kečupem i hlínou z květináče. Pohoda. Tohle mě nepřijde špatný, pokud ustoupíš od nároku na nějaký právě tyhle kečupy, omáčky a tohle, ale vezmeš Nutelli. Nutelli, no jako přírodní Nutelli, no. Ale třeba nějakou čokoládu. Nedávej to nikdy mezi nohy ženě. Nutelu? Ne. No to ne, to ani šláčku, no to pak ne. Není příjemný. Ne, není. Povídej. Ne. Nebudu to rozvádět. Povídej. Není to moc příjemný, no, jako zkušenosti, na papíře to vypadá krásně, ale zkušenost je pak jiná, jelikož se pak smíchají Nutella s tou omáčkou. S poševní Nutellou. S poševní Nutellou a nevytváří to zrovna chutný pokrm. Fuj. Jo, takže na papíře krásná představa, že si váš milý bude hrát s vaší broskvičkou, jeskyňkou, vagínkou. Špalňkou. Jo, ale opravdu pro něj to nebude košer zážitek. Tak to bude lepší, když jí normálně na břicho napatláš třeba
svíčkou a mastíš si tam vedlíčky, řízeček. Už radši to. Už si z osmi si to obalíš. Dižonskou. No, nebo... Já už zasvítím to Prahár pravo, jak tam peče, vole, to vajíčko. Ty vejce. No tohle je taková mírná forma Sali Románie. To je no. S těma míchanýma vajíčkama, to bych bral. Oliva, ideálně. A na posledním místě se nám umístila koprofilie. Kopr. Tak, taková Sali Románie je dotažená k dokonalosti. Tady se však jedná výhradně o výkaly. V jedné komedii to bylo takhle. A pamatuju si, toto byla scéna, kde jedna holka chtěla, aby jich její přítel snoubenec pokálel, tak on do sebe narval burrito, různý... Jo, počkej, to už jsem někde viděl. No, různý věci, aby ten exkrement zářil všema barvama a pak ve výsledku ho srazilo auto a... Jo, to bylo, ale to bylo nějaký příběhy ten. No. A vydělal se vlastně na to auto a ona přišla. Je miláčku, to sněl všechno pro mě. Jo. To bylo pěkně. to byl ten film, kde měl Hugh Jackman koule pod krkem. No. Tohle bych nešel, tohle je fakt vohovně. Ne, tohle je... Koprofíly je skutečně vohovně. Jen ta představa, jen ten smrad. Teď si představ bliju, ten záběr. Ty ležíš na zádech a teď se ti ten ašant vine prostě přímo na čelo. Akorát, pozor, já tě varoval. Padáček. Action man. No, tohle bych nedal. Jako Ašant ještě jde, ale teď si vím, že to je fakt srajda. No, takže to je nějaký třeba průjmovej stav. Někdo třeba u toho sraní řve, jo. A teď si představ svoji milovanou, jak u toho. Ne, děkuju. Humus nad humus. Ne, skutečně. Pochopím radši dendrofílii než koprofílii. To radši budu ošukávat někde stromky, než abych dosla... To je tak, když ti přijde paní a řekne, a co vy, no, můj partner na mě sere. My European... Já jsem s tebou hloku neskončil. Já mám svět zájmu. Svět řídí. Gendán jsem z Montaří. Budeš zvěřeně tak provokativní. Přátelé, připravili jsme si pro vás ještě jedno extra téma. Jako vždycky, dneska to máme hodně nabitý. A jako extra téma jsme si zvolili nejhorší příjmení na světě. Nebudeme řešit český, že jo, Kozomrt, Volopich, Prokop, vítám Buben, vás. Tyhle tak vítám vás. Ale máme tady opravdu rekordmany, borce, který jsme našli na internetu a protože takhle se jmenát nechcete. Jako pochopím, že někdo dá svýmu synovi, třeba Nicolas Cage, dal svýmu synovi jméno Kal Penn, že jo, podle Supermana. Tyhle to jako Američani jsou zvláštní, ale máme tady dost lepší borce. Máme tady třeba jednoho kluka a ten se jmenuje Estioko Lord Voldemort Air Violet. Lord takže, Voldemort. Takže je pán zla. Jak vypadá? No, to je mladý klučina prostě. Teď si vemte, že se narodíte a dáte svýmu dítěti Lord Voldemort a teď to dítě ještě nemá rozum a teď najednou přijde doba, kdy se podívá na Potra. Nebo něco, nebo v dobách Potra třeba. Tak on vypadá, že je někde ze zemí třetího světa. Tam. No, on vypadá trochu jako Down, co se mám nalávat. No, ty uši má, jak kdyby soutěžil v plachtění. Ale... To je krušný, ale ještě si nemyslím, že by to bylo hrozný. Tady je třeba milovník umění, se jmenuje Correa Perez Shakespeare Mozart Armstrong. Takže jsme zabrousili do klasické hudby a ještě do Le Tour de France. To seš prostě zadebila. To se na mě nezlob, ale to seš zadebila. Dobře, na jednu stranu Shakespeare Mozart Armstrong není nic špatného. Předpokládám, že to bylo podle nějakých těch svých idolů, jo, ale už jenom, že se takhle jmenuješ, tak seš za to táňo. Debila, no, jo. Řekneme to prostě debila. Takhle. Prostě kripl. No. To se tím... Ty rodiče si musí uvědomit, že na základní škole ty děcka dostanou hroznou bíru. No. Hroznou. Jak se jmenuješ? No, já jsem Correa Perez Shakespeare Mozart Armstrong. Ty jsi debil! To je debil! Furt už budou narážet na něj. Se Shakespearem, psaní, hudba, pak ještě... To Armstronga to nevím, který to je? Louis nebo... To je Louis asi, no. Nebo buď ten... zpěváka, nebo ten... Nebo jezdec. Co... Nebo jezdec, no tak ten je zas bez... Neil. Ten je zas bez kulek, no. Uno testiculo. Ten je bez kulek, takže... Tak proto Španěla by to bylo dobrý. Armstrong uno testiculo. Armstrong uno testiculo. Tak, dalšího tady máme borce. Flores de Valgas Alava Adolfo Hitler. Áda žije. To jsou borci. Ten je z Kolumbie nebo odkud? Já nevím, co to je. Já ten někde... Ekvádor. Tak asi... Republika del Ekvádor, Adolfo Hitlero. Tak co si budem nalhávat, že konspirační teorie... Ne, našli už. Hitlera už našli. Jo, ale že donedávna, nebo ještě není to tak zrovna... Dávná doba, co Hitler byl údajně v Jižní Americe. Tak tam bylo spousta, že jo, těchto z těch Brazílii, v Ekvádoru, tato Jižní Amerika, tam bylo spousta těchto z těch schovaných nácků, že jo. Takže Ádo, máš tady syna. No, ale vypadá... ten podobnej mu teda není. Ježišmarja, takový malamut.
Nevím, koho mě připomíná, ale má takovou dobrou přesku přes hlavu. Mě připomíná další obchvat. Z Witchera trojky ze Zaklínače takového toho trola, co tam vypadá ten kamen. On vypadá jako jakýkoliv troll. No, vypadá docela divně. O trotl. Trotl. Full trotl. Pak tady je jedno pěkný jméno, Republika Chile, Jack Daniels. Krásný. Ale mně se líbí ten podpis. Ten, kdybyste viděli ten podpis, to je v pohodě, to je fakt, jak když to píše nějaký dement prostě. Je takový to spisovný, jako když máte udělat kličku na podpisovým, že jo? Tak tady je prostě Jack, ale úplně dokonale dětský. Jack. Jack Daniels není špatný, man. Není, ono na jednu stranu, to máš to samé jak Simpsonovi, že jo, Max Power, no, že jo, Maxi Ober, jak se jmenoval no. Homer. Jack Daniels není nic vošky, je to takový pěkný, příjemný. Další, a tenhle, ten, to je můj oblíbenec. Mike Littoris. Jak fakt se jmenuje váš syn? Dobrý den, já jsem Mike Littoris. Já jsem Mike Littoris a vítajte. Nedělejte si z nás srandu. Já jsem opravdu Littoris. Mike Littoris. Jste Mine Littoris nebo jak se jste? Že nějaká holka, znáte toho kluka Mike Littoris? Neznáme tvůj klitoris. Počkej, ty s ním něco měla, jo? Ty seš ale coura. Mike Littoris, ten mě baví. Portland, Oregon. Borec. Tady je potom takový taky přilý, ale ten teda vypadá fakt jak down. Jako. A ještě se jmenuje Balam Kojot Christmas Day. Kokot Christmas Day. S tímhle chlapcem ten by nemohl dělat Santu. To ne no. Christmas Day kokot. Tenhle jako ne. Registro Federal de Electrores. Co to je tohleto? Kdo Vánoční to... den. Jmenuji se Kojot Vánoční den. Kdo dá svýmu den. Debilnímu dítěti Christmas Day? Debilní rodiče. Asi jo. Pak tady e-mail Suárez Barbosa. Suárez Barbosa. No tak asi trošku. Tohle je dobrý. Ještě v klidu. Dáš mi svůj e-mail? Já tady mám jednu intku, která se jmenuje Líza a Kundu. Líza a Kundu? Mhm. No tak to je to samý, jako byl přece ten švédský, že jo? Rozerval parkum. Rozerval parkum, ta pochcal pes a... Jebal strém. Ale jako... Jako v Indii chápu, jo? Oni prostě příjmení Kundu. No, tam to je něco jiného, jo? Ale prostě kdo jí dá jméno Líza. Líza, no. Podle Simpsonu třeba. Líza Kundu. To prostě ty rodiče... Dobrý den, jmenuji se Líza Kundu. Já nevím, jestli... Já ti taky přelíznu ze zadních hlavy. No, tady v Čechách, jo. Ale to, ty rodiče na to děcko prostě musí být nasraný. To je tak, když už to dítě nemáš rád z začátku, řekneš, no. A teď mu skurvím celý život. Přesně a tak. Pojď, a budeš mi lízat Kundu. Jo, jakože... Jo. Líza Kundu je spolu s uživateli Fiza Kundu a subrata Prandíme Kundu. My European... Já jsem s tebou ochu neskončil. Já mám střed zájmu. Svět řídí. Gendán jsem z budeš zvířeně tak provokativní.